Jak to se mnou mluvíš? Kdo si sakra myslíš, že seš? Myslím, že jsem tvůj autor. Prostý vypravěč příběhů a stavitel scén, na kterém je tvá budoucnost závislá, jako sléč na slané vodě! No jistě, samozřejmě, jak se někam pohledne. Američtí manželé z E5 požádali o dva pavouky. Snažil jsem se zjistit, kde ti Němci bydlí. Mohl jsem najít recepci, tak volám o řediteli. Vy tuhle loď řídíte, ptám se, ano, obyvatá. A kdybych tady mohl sehnat, prosím vás, dva bauráky, ptám se slušně. Ještě jeden dotyk, snažně tě prosím. Ach, ta narůžovělá zaoblená dokonalost. Já jsem měl herce, kteří si nechtěli sundat kalhoty. Dobrý večer.